Tak nazdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa z OMSI 2. Dneska tady máme další video z mapy Středočesko a máme tady crossway 10-metrový LE a v barvách ICOM Transport a dneska pojedeme linku 440, je to krátká linka tady ze Štechovic do Štechovice Masečín. Takže je to asi 4 zastávky, pojedeme tam a zpátky, ať to nemáme zase tak krátký to video a doufám, že se vám dnešní video teda bude líbit, jdeme na to. Tak, crossway jsme už několikrát na videu měli, takže si ho ani představovat moc nemusíme, všechno mám hezky nastavený, akorát si teda vypnu automatické hlášení nebo přepínání zastávek, dám si manuální, tady můžu zavřít dveře, tak. Nastartujeme. Paráda, rožnu světla. Rožnem asi i v salonu, protože je tady taková celá takový přítmý už začíná být. Je 14:45 odpoledne a normálně máme tady prosinec. Jak vidíte, krásný zimní počasí. Taková fakt takový krásný zimní den. Tak, co si ještě zapnu, tak je topení, protože mám nějakých tady 10 stupňů jenom v autobusu, takže si tady zvýším otáčky topení, takže nám to tady bude lehce hučet, ale aspoň to bude topit. Tak to možná snížím teda. No, takhle to bude stačit. Tak, můžeme najet asi na zastávku. Jízdenky dneska prodávat nebudeme, ale máme tady manuál, dneska manuální převodovku. Jinak teď jsem OMSI 2 docela dost dlouho nenatáčel, protože jsem měl takový problém s OMSI. Docela dost se mě sekalo z nějakého důvodu. A počkat ještě trošku. Docela dost se mě sekalo a nebylo to teda vůbec příjemný. A to já teď zjišťuju, že mě tady z nějakého důvodu nechcou prostě nastoupit lidi. Přitom tohle je naše nástupní zastávka. Když si tady dám navigaci, a i teďka vidíte, že prostě mě to tak jako sekne. Tady mám nějaký černý textury vlevo na autobusu, nevím proč. Asi s náma nikdo nejede, no. Dobře. Tak, už mám teda půl minutky zpoždění. Takže zavřu dveře. Bohužel nikdo teda nejede. Co se dá dělat? Tak, příští zastávka Štěchovice nad horou. Mě to tady ukazuje. No a ten Masečín je jenom 3 km daleko, tady jsme teď mohli vidět na ukazateli. Takže to bude jako fakt kratoučký. Tak aha, tak auto zmizelo, takže nic. Jo, i ty zrcátka mám teďka nastavený špatně. Celkově se v tom OMSI musím trošku pohrabat, protože nevím, jestli byla nějaká aktualizace třeba grafiky nebo něco, ale strašně moc mě sekalo OMSI, jakože jsem se podíval fakt jenom po mapě a načítalo se to třeba 4 vteřiny, prostě byl fakt zásek, jako obrovský. Tak jsem říkal, no nic, tak jsem to zkusil i přeinstalovat, nepomohlo to. Tady jsem přišel o všechny mapy, autobusy a tak dále, takže to musím znova všechno postahovat. No. Pak jsem teda úplně deaktivoval ekonomický mod v grafickém nastavení a to teda pomohlo, jo, takže uvidíme, no. Tak, tady předpokládám, že je ta naše zastávka, tady opět nikdo není. Takže Masečín, jak je ta zastávka? Podíváme se tady, Masečín, Chrást. OK. A pak už je jenom vlastně samotný Masečín, to je ta konečná zastávka. Teda, je to teda takový smutný, nikoho nevezu. Funguje to topení, jo, už tam mám 13 stupňů, tak
Postupně to jde nahoru, ta teplota. Jinak tady ten repaint jsem nedávno objevil právě na Marvyho stránkách, klasicky. A vypadá fakt pěkně. Ikom provozuje jenom 3 vozidla tady tohohle typu. Takže jsem si říkal, když máme tak kvalitní model v OMSI, takže ho taky musím vzít. Tak, tady máme tu zastávku Masečín Chrášť. Takže to přepneme a příští zastávka už je Štěchovice Masečín. To je ta konečná zastávka. Je to fakt kratoučká linka. Ale jsou tady docela pěkný scenérie. Celkově ta krajina je tady pěkně udělaná a hlavně ta zimní krajina. Je tady fakt jako pěkná. Tak, tady máme přikázané odbočení doleva. A pokud se nemýlím, já se tady radši podívám, tak jo, tady máme konečnou zastávku. V tom Masečíně. Tak, teď se nám rozžlívají lampy. Tak, to je naše konečná zastávka. Nikdo tady s náma nejel a za 3,5 minutky cca máme odjezd. Já se jenom podívám do jízdního řádu, jak si to tam mám nastavit, protože to se, ten palubák se nastavuje podle jízdního řádu. To určitě všichni znáte, takže jdu se podívat a přepneme si panely a můžeme pomalu vyrazit na jízdu zpět. Tak, můžu si teda přepnout, takže tam necháme linku pořád 440.00 a dáme si trasu 18. Tak, a to je krásně do Štěchovic, tady když se teď přehodíme, tak podíváme se zvenku, jo, teď to třeba zase seklo. Nevím, jestli to bude dělat nebo nebude, ale teď se dívám prostě takhle kolem dokola. Teď už to nedělá, už to asi načetlo. A prostě se to tak jakoby sekalo. Nevím prostě, čím to je. Tak, pustíme je dovnitř. Protože máme tady za 2,5 minutky odjezd, tak to je můžeme pustit. A jedeme zase hned naspátky. Dobrý den. Zdravíčko. Zdravím. Tak, zavřu ty dveře. Ať nám neuniká teplo, kolik tady máme, nemám přidat na topení. 18 stupňů, to je úplná paráda. Tak, ještě tady teda 2 minutky postojíme a pak budeme vyrážet na cestu. No a jinak bych chtěl říct, že děkuju teda za účast té soutěži OSIMT. Každopádně ještě jeden výherce se pořád neozval. Takže doporučuji zkouknout to vyhlášení, to video o vyhlášení soutěže. Ale 2 výherci se už teda ozvali a poukazy jim byly normálně předány, takže gratuluju, ale 3. výherce se pořád neozval, tak doufám, že o ten poukaz nebudu muset dělat nějakou dodatečnou soutěž, protože to by byla škoda, kdyby o to ten výherce přišel. Ale účast tam byla docela pěkná, jako jo, nějakých 26 komentářů. Z 26 komentářů se vybíralo, takže to je docela dobrý. No jinak jste si mohli všimnout, že teďka hodně vydávám videa ze Simtu, protože musím říct, že mě ta hra jako baví. Celkově, jak je to aj jednoduchý, prostě to člověk zapne a hned jede. Jo, nemusí tady nic v OMSI, jak v OMSI prostě stahovat a tak dále, takže mě to teďka fakt jako docela baví ten Simt. A plánu to samozřejmě natáčet dál. A já doufám, že to OMSI mě pojede aspoň takhle slušně, jak mě to jede teďka, abych z toho mohl tvořit nějaký content, no, protože když mě to dneska tak jako docela dosekalo, tak jsem z toho byl docela špatnej, no. Už jsem chtěl kolikrát něco natočit teď za poslední dny a prostě se to sekalo jak blázen a já říkám, tyjo, to není možný. No tak zkusím prostě to teďka nějak, budu to pozorovat a když tak si pohraju trošku s nastavením a třeba to bude dobrý, ale teď to jede zatím docela dobře, no.
Tak, já už zapnu kameru, protože máme za 4 minutky máme odjezd. Takže už můžu hezky odbrzdit. Tak, můžeme teda odjíždět. Nikdo tady už nestojí. Tak, přepnu zastávku. Jo, to asi musím ještě. Tak, maseční chrástky. Ou, tady se udělala docela dost velká kolona teda za mnou. Tak budu muset počkat, než všichni odjedou. Doufám, že mě tady pustí borec. No, vypadá to, že ne. Tak tenhle, co? Jasně, ten mě pustí. To je dost velká kolona. Ale tam nebylo kde jinde, jako mám zastavit, jo? Tam nebylo nějaký jiný místo. Tam byla jenom ta jedna zastávka a oni mě prostě neobjíždějou, no, tak bohužel. Ale krásný štrůdl, no, krásný. Stejně ty zrcátka jsou i teďka jako u mě divný, jo. Ta hra teďka jede takhle jako dobře, ale ty zrcátka nebyly, tak to rozlišení jsem si nastavil, teda malý, ale takhle FPSka nízký ty zrcátka neměly. Nevím, co s tím je prostě, no. Tak, někdo nám tady na té zastávce na znamení stojí. Takže paráda. Dobrý den. Tady ten krátký autobus se tady semka úplně hodí. Je teda hustý, že jsme do toho Masečína vůbec nikoho nevezli. To jsem teda fakt nečekal, že nikdo nenastoupí. Ani vlastně tady Štěchovice nad horou, ta zastávka. To jsem čekal, že tam aspoň někdo, aspoň jeden člověk, že tam bude stát. A ono fakt nic, tyjo, no. Tak OK. A naspátek někoho vezem, takže aspoň něco tak. Tak, tady máme 30. Ne, že bych to úplně dodržoval. A zase nám tam někdo stojí. Tak jestli nebyla nějaká chybka. Ale měl jsem to nastavený všechno dobře, takže spíš to jako nechápu, no. Tak, tady taková zastávka v křižovatce. Je, dobrý den. Tak já to topení stáhnu asi na nejnižší stupeň. Protože už tam máme určitě, no, 21 stupňů v autobusu, to je úplná paráda. Co víc si přát. Tak, teď pomalým krokem takhle hezky z kopečka do těch Štěchovic. Tady u těch Štěchovic se mě líbí, nebo v těch Štěchovicích se mě líbí tady strašně ten most, co je vlastně tam naproti před náma, tak to je taková dominanta tady. Je jako fakt pěkný.
Tak a tohle je teda jakoby hlavní silnice, jo? To je zajímavý. Protože tady nikde není značka hlavní silnice, proto jsem ani nevěděl, kdo má přednost, když jsme jeli do toho Masečína. To tady jako jaksi chybí, no. Jo, pozor. Tak a tady máme výstupní zastávku na druhé straně, to znamená než tu nástupní, takhle jsem to myslel. Tady se musím takhle stočit hezky vedle toho busu. A přesně tady je výstupní zastávka. Já to nechám před tím přechodem. Tak a všichni vystupujou. Krásně. Tak a teda já se zase otočím a stoupnu si na to místo, kde jsme začínali video. Tady je to vlastně i v pokynech takhle, že se člověk tady musí takhle otočit, takže si trošku najdu takhle doprava a teď už to rychle začnu stáčet doleva. A nevím, jestli to nebylo pozdě náhodou. A najedu na obrubník nebo ne, srazím tu babu, možná jo, ale dobrý, otočil jsem se tak, nechám to tady před tím přechodem takhle stát. Tak, já teda dám parkovací brzdu, tady si oddělám na chvilku volant, vypnu úplně to topení a můžu si vypnout motor, vypnem světla. Tak, světla v salonu, otevřem dveře a můžeme ukončit video. Tak jo, takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, zanechte like. A kdybyste měli nějaké připomínky, tak to napište do komentářů. A já se s vámi loučím a u dalšího videa zase zdarec.